Děkuji. Děkuji všichni. Dobrý večer, dámy a pánové. Udělali zajímavou studii ve Spojených státech na mnoha milionech lidí, takže to má docela velkou vypovídací hodnotu, kdy poměřovali, kolik času tráví na mobilech generace mileniálů, to jsou ty 80 až 2000, a boomři, to jsou vlastně všichni starí, 46 až 64. Ty předtím ty mobily nemají. A ty mají přímou linku, ale... No a bylo to, víte, jak to bylo vždycky, že ty mladí furt na mobilech, ty starý na to nadávali. No a ty mileniálové si držejí dlouhodobě průměr 5,5 hodiny. Tyhle ty 80 až 2000. No a kolik mají boomři? 5 hodin. Jenom o půl hodiny míň. Mívali kdysi hodinu nebo kolik. Teď se to naučili. Ale jim to jde pomalu, tady a to, hele a to. Ale teďko mají o půl hodiny míň, čili jsou na tom skoro stejně. Rozdíl je v tom, že samozřejmě s tím neumějí tak zacházet, takže jim to furt pípá, neumějí vypnout ty upozornění. A ruší to ty mladý členy rodiny, protože rodiče pípají, kam se pohnou. A do toho, jak jsou pořád na tom, tak jim ještě pořád oznamují, co tam vidějí, což ty mladý popuzuje, protože oni to můžou vidět taky. To si ty starý neuvědomujou. Pak je obtěžují fotkama, když byli malí, jak byli malí. Což se jim nehodí, pak jim posílají fotky, jak jsou nahý na koupališti, to vidějí jejich vrstevníci, je to ostuda najednou a tak dále. A moc mě zaujal případ jednoho chlapa, který se takhle taky stal jaksi fanouškem internetu a říkal, že si na Instagramu udělá jenom takovou prezentaci svých dřevěných výrobků, který dělá. A začal tím, že tam dával ty své dřevěné výrobky, ale pak ho zaujali jiný výrobci dřeva, který dělali podobné věci. Pak ho začal zajímat dokonce továrna, která vyrábí stroje na zpracování dřeva a pak se začínal zajímat o těžbu dřeva. A končilo to tím, že doma chtěl na celý rodině, aby se dívala na nějakou novou pilu, kterou se chystá koupit. Takže nedělejme, že mladí jsou obětí. Obětí jsme všichni. Je tady pan Odvárka, což je dobře. Zloděj ukradl Italce na ulici kabelku, žena ji dostihla ve svém SUV, to je to vysoký auto, srazila a opakovaně přejela. To je jako docela brutální trest, ne? Nebo aspoň mě to tak přijde. V tuto chvíli čeká 0 pacientů, budete čekat přibližně 30 až 180 minut. To si přečtete v čekárně. Tak kdyby tam byli dva, tak tam budete celý den asi. Hledám, jo, tohle je dobrý, hledám ženu s bičem, bič případně dodám. Tak jako, budeme držet palce. Tohle je dobrá konverzace. Už zase chlastáš, mám podnikový večírek, sedíš u baru sám a nasáváš. Jsem OSVČ. Tak to by bylo všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jana Paulová. Dobrý večer, Jano, dovol, abych ti předal jako vzácné nábské návštěvě takovou naši malou pozornost. Já to nemůžu dát na ten gauč, ono by ho to pokapalo. Tak, a na mě taky ne to pokapilo, zase mě, ale děkuji. Pokapalo tebe, čili ta kytka je tvoje. Děkuji strašně. A pak si ji budeš moct. Je nádherná. Musí mít držet svou dobu, ne, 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 já ti dám tady do vody, jenom abys věděla, že jsme na tebe mysleli. To je úžasný, děkuji. No. A i vodu bys mě dal, prosím tě. Jako ne. Napít? No to jsem já vím, myslela. Ale tak nemůžeš mě honit, já tady mám teďko, jako, teď jsem ti dával kytku. Já nebudu, ale vodu bych chtěla. Ne, teď jsem ti dal kytku, jsem ti dával, musel jsem tady úvod, jako já tady nemůžu stihnout všechno. A ještě ty přijdeš a hned máš požadavky, takhle, no. Já vodu dávám, ale v určitým temporitmu, který mi vyhovuje, no. Ale protože mě vysychá, víš, teďko, myslím teda ústní dutina, protože samozřejmě mám jistý takový, jako jsem v nekomfortní situaci, to chápete. Ale jsi v komfortní, to jenom, že jsou tady diváci, tak diváci
příjemně znervózní. Ne, diváci jsou super. No. Ty no. seš. Tady máš, tyž tak, ale já ti to dám sem, ať to tady ne to. No tak ty seš na diváky, bych řekl, hodně zvyklá. Svoje jsi si už nahrála a ještě nahraješ, že jo? Když dá pán Bůh, že jo? No, no ne, tak ale nahrála z toho hodně. A některé ty hry jsem koukal, co hrajete s kolegou Zedničkem, tak hrajete desetiletí, že jo? 20 let hrajeme bez předsudků. To je taková... Bez předsudků se jmenuje ta hra, aby to nevypadalo, že hraju bez předsudků. Ale to je zajímavé, že vůbec jako ta hra neměla nárok na to, když jsme to četli, že by se hrála takhle dlouho. Ona navíc měla takový jako název Orgasmus bez předsudků. To ale vypadá na hodně reprý. No, my jsme se ale báli, že pro českého diváka před 20 lety, že to bude příliš odvážný název. On se vyvíjí, ale tak jsme zbabili alibisticky to nechali jenom bez předsudků. Jo. A akorát Čmaňa to má teda v diáři pořád jako orgasmus, takže když třeba jedeme někam, někdo mu zavolá, co dělá 3. října, tak říká, že má s Janičkou orgasmus v Kardašový Řečici. Jo, jo. Ne, ale tak on se ten divák taky vyvíjí mezi tím a myslím si, že no, to možná bylo i dobře, to tenkrát nedává do toho názvu. Že jo, já si to myslím. Že by to vypadalo, že to bude pro určitý úzký okruh publika. Tak. No. A teď jsem teda koukal, že budeš tančit ve Stardance. Ano, ano. A jsi v plné přípravě už? Já jsem v plné přípravě, ano. No, ale ty jsi jako velmi dobře fyzicky disponovaná, že jo? Tak jako bejvávalo, ono se to vyvíjí. No ale tím... sportuješ pořád tenis nebo co? No, tak jako sportovala jsem hodně, pak jsem nějaký čas nesportovala. Jo, a teď to mám zase... já teď to období, no. Člověk si musí dělat taky přestávky, oni ty klouby a takové věci si musí jako odpočnout. Prej ne, člověče. Ne. To jsem se teď dověděla, že když třeba neděláš dlouho dřepy, což já jsem nedělala asi 20 let. Jo, to já nikdy. No, no vidíš. Takže už ale ani nikdy neuděláš. Teda, já nepotřebuju. No, no, tak pokud máš záchod pořád, tak... Ale ty si jako někdy řekneš, já si chci udělat dřepy? Ne, to ti vůbec nenapadne. No. No ale jakmile přijdeš nějakému doktorovi, fyzioterapeuta, on to od tebe vyžaduje. To nechodím k fyzioterapeutu. No, protože netancuješ ve Stardance, ale víš. Ne, já ne, no, netancuju ve Stardance, to by bylo nad moje síly, ale vůbec tyhle ty věci, že dřepy nebo kliky, kdy to v životě potřebuješ. Jako, že to někdo dělá jako cvičení, aby měl ty svaly všechny. Ale teďko taky ty svaly už má každý. No to je pravda. Jo, po mně už se začínají otáčet. Jakože je máš nebo nemáš? Ne, ten nemá, hele, to je zajímavé. Ale nějaký břišní sval tam vidím. Teda. No to je, ale to je břišní, no, to je rezerva. No tak bojím se vývoje světové situace, tak chci mít rezervu. Ale, no protože jak se říká, že jo, tlustej zhubne, hubenej zdechne. A to taková, to říkám, ale... No ne, ale tohle je vlastně... My to tady tak bereme jako na lehkou váhu trošku, ale ona je to skutečně fyzická příprava poměrně tvrdého kalibru. Teď ty máš mladšího partnera tam. Já ho mám tady dokonce, tady za mnou se přišel podívat. Nevím. Aha, dobrý večer. On sedí vedle pana Odvárku. Ano, to nevím. Pane Odvárku, taky mohl pane Odvárku tančit. Pak jsem koukal, že ráda jezdíš do Indie strašně. Ano, ráda jezdím do Indie. Jo? No. To je zajímavý. Oni tam jezdí hodně Češi, ne? Já nevím, jestli... Ale oni tam jezdí takový ty, co mají rádi tu indickou filozofii a takový ty prvky jogínský a indický a já nevím, jaký to ty taky? Já jsem tak prošla všema fázema toho, jo. Co se to tam, co se dá získat v té zemi, nebo čím se tam člověk si může... A co bys mi doporučila? Tobě? No. Hele, to já nevím, to já vůbec nikomu nedávám, no tak... tohle je vyžádaná rada, jo, ale no. Já vůbec netuším. A ty, když tam přijedeš... Mě to, jako, mě to baví, rozumím, že tam vylezu z letadla, nevím, co budu, kde budu spát druhý den, co budu dělat, s kým se potkám. Počkej, to tam jedeš sama takhle? Já tam jezdím sama, no. Jako ty přijedeš sama takhle, si vystoupíš bez... plánu, bez programu, to je taková... bez TripAdvisoru, bez všeho. TripAdvisor taky ho mám při ruce, kdybych náhodou před zrovna večer potřeboval někde přespat a nebyla tak... A teď jdeš z letiště jako a... No a teď to tam tak jako voní, pro někoho to hrozně smrdí. Jsou ne lidi, to ono který... voní. Mě to voní, protože to je, jsou prostě úplně jiný... Ano, ono to jiný, má. Je, má to svůj prostě obrovský... aroma, no. Ano, ale je pravda, že někdo tam přijede a už to letiště rovnou si chce vrátit zpátky a odletět, jo? Jo, jo, jo. Ale mě to tam voní a... A počká, kam ty letáš, do Bombaje nebo... Různý, pokaždý jiná. Pokaždý jiná? Do Bangaloru, nebo do Chennaie, nebo do Tiruvannatapuru, prostě takový. Jo, a kolikrát jsi tam byla už?
To nevím, asi 20krát. Opravdu? 15krát, už já bych nekecala, já to teda ty nemám úplně spočítat. No, ale to, já jsem si všiml, je taková kategorie lidí, co to takhle nábožně mají rádi a také tam pravidelně jezdí. A jezdíš tam v létě nebo v zimě? No, tam se v létě nedá, jednou jsem tady, tam byla poprvé v létě, to jsem vystoupila z nějakého autobusu a to, jak kdyby dostala palicí do hlavy, protože no. Tam prostě bylo ve stínu 45 stupňů, čili na tom slunci, na který jsem vystoupila, bylo asi 60, takže to byla prostě pecka, ale pak to všechno ostatní bylo tak zajímavé. No dobře, a teďko teda, ty vyjdeš z letiště a jdeš jako, a no, co? Co dál? No, no co dál, tak se koukám, co, jak to tam je, co se tam děje. No asi hledáš nějaký já většinou autobus? Já většinou si třeba už v Praze, třeba první nocleh si tam jak si objednám přes nějaký booking, no přes něco, nemůžu tady asi říkat názvy agentů, přes který si objednám. No. A pak najednou zjistím, vidím plakát, že třeba tam je objímající matka, hele. Mm-hmm. Mají taková, je tam prostě taková ženská guru, která, na kterou stojí tisíce lidí frontu na její oběti. Takže si říkám, je, třeba mě obejme a já budu lepší. Počkej, ona stojí jako živá. Živá, to je, normálně to je koncert rockový hvězdy. Ona se tam prostě stoupne, říká ty svý mantry, mantry tam hrajou kluci prostě na všecko možné, co umějí. A ona Big Beat, super. A ona to jako říká ty mantry vlastně rytmicky, takže to až takovej zpěv. Aha. A pak prostě otevře náruč a fronty lidí stojí na její oběti a ona je všechny objímá. Všechny je objímá. A oni jako se zbavují svých bývalých prostě nějakých vásán. To je zadarmo? To je zadarmo, prosím no. Tě. To, tam jsou ty duchovní... Ona neví tě objímá, nepustí, dokud nezaplatí. A řekne, kolik rupí tady do té kapsy, no. Ale dobře, čili to, no tak to je zajímavý, to jsem nikdy neviděl. To bych se taky nechal obejmout. Jo. Teda nestal bych tam dvě hodiny. Já jsem právě taky to A to nejde k ní říct a potřebuji akutně obejmout, to já budu obejmout. Tyhle jsou tady Ale mě místní. Tam pouštili, čověče, viděli mě, no. Že jsem taková, jako úplně tam nepatřím, takže byli hrozně ty lidi hodní a mysleli si možná, že nějak k ní patřím, protože má ona hodně takových těch svých jako devotí, to jsou takový ty její učedníci ze západu, takže mě tam tak jako mysleli si, že k ní patřím, tak mě pouštili dopředu, ale mě to bylo blbý. Tak no tak ty tam musíš být nápadný zjevení, ale dokonce nemáš trošku obavy o bezpečnost? Já jsem se na to ptala jednoho duchovního mistra, jestli mám mít obavy o bezpečnost. A on se tak na mě podíval a říkal, že jako už vlastně mě už nic nehrozí. No. Jak jsi přišla na to, že to je duchovní mistr? No ne, tak tam to je nápadný zjevení, že jo, když přijedeš ty do toho prostředí lidského. No a dobře, tak je všeobjímající no, matka, takže, tak se takže obejmeš. Tím pádem to si vlastně dáš předvečeří obětí. Ne, jako... vůbec nejdu tam, kde bych chtěla být, tam ten pokoj se nějak zruší někde a tam potkám třeba někoho, kdo se mě... Protože tam, i když tam jezdím sama, tak permanentně dělám takovýhle interview, ne takhle, oni jsou tak vtipný jako ty, ale... Ano, no, zaplepám. To by byli všichni v Indii. No. No, takže oni, jak si zapomněla úplně... No, že se s tebou dají do řeči asi. Děkuji moc, a ty víš, taky demence už začíná, ta řecká, už tak neorientuju. A kde to jsem vlastně? Neboj, mi tě odvede. Ježíš, to seš hodný. Ne, ale takže oni se s tebou dají do řeči. Takže oni se dají do řeči a třeba řeknou, nechcete jít k nám? A mluví anglicky? Anglicky, mluvím anglicky, příšernou angličtinu se dohadujeme, ale je to nádherně, ruce, nohy fungují. A kdo vám řekne, že vás pozve do svého domova, že? A tím vlastně člověk se ale o těch lidech úplně nejvíc dozví. No to je pravda, no. Takže já tím, že jsem sama, tak mají pocit, že jsem taková jako v ohrožení Žení, a že by se o mě měli postarat. Aha. Takže to hrozně zajímavé. Teď to vypadá, že chci ušetřit za nocleh. Ne. Ale ona byš to dobře udělat, tohle to se hrá to dokonce i s manželem. A když tě posadějí ke stolu, tak to dát, Jardo, pojď, už je to tady. Říct, to je můj manžel a on si dá taky, no. A to můžeme zkusit, to je dobrý. Že bys dělal takovou volavku, jako to mě nenapadlo, je to dobrý. No a takže oni tě pozvou, takže ty jsi byla i takhle v rodinách. Takže jsem právě byla tam mě, protože jsem nepatřičně po západu oblečená, prostě teď zrovna jsem se vyšňořila, ale tak jsem tak jako jetá tam, takže oni mě ještě obalají do těch sárí, dají mě tady prostě to bindí a teď já tam sedím v nějakém neuvěřitelném oděvu s ním a tam jím to těma rukama, teď to taky člověk neumí, tak mu to teče, ta kaše až do podpaží. A je to prostě tak. A jak dlouho tam s nima takhle sedíš? No tak třeba mě tam nechají 2-3 dny. Jo, ty tam sedíš 2-3 dny. Ježiš, a já myslím, že povečeříš a mažeš domů.
když se tam ubytuješ. Když tam žádný doma nemám, oni mě tam pozvou, takže to je strašně zajímavý, jak to, čemu se smějou. A ráno vyjdeš celá bílá tady s tou dňupkou a jdeš na nákup? Tak jako, to nebo... ne, to už zase nemám, tu, já se do toho neumím zamotat, takže už zase si vezmu to svoje. To svoje, no. A jsi tam 2-3 dny a oni jsou rádi, že tam mají takovou návštěvu. A je to tak, a já se tam doprojít a říkám si, kde je kdo zajímavý a co se dozvím. Víš, já jsem tam začala jezdit za nějakýma takovým, jako abych si dokázala v sobě udělat klid a no, on tam tak jezdí hodně. No, takže jsem hledala různý duchovní mistry, kteří mě tomu jaksi naučejí, těm technikám. No a pak jsem zjistila, že prostě ty techniky máme všichni sami v sobě a že to je jenom o tom uvěřit tomu, že to dokážeme. No, ale ty jsi přece měla takový období, že jsi s tím herectvím tak jako zvažovala, že to necháš, ne? Já jsem toho i nechala. Já jsem to nechala. Já to pamatuju. Zpívala si, jezdila s kapelou, že jo? Jo. Dala si takovou přestávku. A to myslím, že taky není špatný. To je moc dobrý. Že už se k tomu nikdy nevrátíš, tak jako, že se z toho nepo... Jo. Jak je slušný slovo nějaký nahrať to... Nevím, to prostě, nevím. No, to... Slušný slova mě došlo. Až se z toho jako neposereš, no. Takhle jsem to chtěla říct právě, no. No, ale to, jak dlouho to trvalo? Asi 4 roky. 4 roky. Ale to myslím, že je moc dobrý, takový odpojení se od určitého hysterického vztahu a pak už je to s určitým nadhledem a s jinou radostí. Jo, a taky jsme vlastně, ty si myslím, že jsme chvilku byli i kolegové, sice jsme se nepotkávali v divadle Kalich. Ano, to jsme byli, jo, no. Ty jsi tam hrál dlouho, leta jste tam hrál. Já vím, já tam vždycky viděl, no, Zedníček Paulová, Paulová Zedníček. Já zase tam viděla, Chýlková. No, tak jsme tam byli, no tak samozřejmě Kalich, to byla naše domovská stanice. A tam nám vlastně dal Michal Kocourek takovou tu šanci, že tam můžeme prostě dělat divadlo, jaký chceme. Jo, že si můžete který... přijít, s čím chcete. A tak, a to je najednou samozřejmě úplně jinak a jiná svoboda. Ano, jiná to je možnost, pravda. No, to má velkou hodnotu. Ty ale vlastně divadlo už moc nehráš teďkovi. No, hraju trošku, já jsem muzikálový herec, co nevíš? To nevím. No tak počkej, co říkáš, jako tak... Já jsem právě přešel od činohry, já jsem skončil s činohrou. No. No a počkej, si takhle, ono jsem to trošku přehnal, protože já vlastně hraju jenom v pohádkách. V Princezně a v Saxáně, a Saxána se teď nehraje. A v Princezně, čili já hraju hlavně dopoledne. Divadlo Jiřího Volka. Já jsem pohádkový herec a večer už bych se báli do divadla jít. No to bude nebezpečný. Ty pražský ulice. Já když tam nemají povijany, tak jsem nervózní. V ledišti. Tam už jsou tady diváci. No. Ne, tak já to trošku přeháním, ale ve studiu 2 v Princezně a v Saxáně. Ale tam vlastně Princezna, tam jsme poprvé s Kleplem vystoupili jako pěvecká dvojice. S Kleplem jste... My tam zpíváme Kujme pikle, zpíváme je silný slovo. A do toho Klepl už 2 roky zpívá 2x druhou sloku, takže tam máme problém. Máme určitý problémy, no, ale je to krásný a je to tím, že je to muzikál, to znamená, že tam je kampeny, jsou tam holky, co tančí, tak on je to jiný, ta činohra je taková strouchnivěla, tam se sedí a je tam takový ticho, než to tady švitořej ty holky, převlíkají se, muzikanti, všechno a já mezi nimi taky jsem takovej. Tak jsme tady, víš, mám takový dobrý pocit. Rozumím, no. A baví mě to, jakože to je úplně jiný, než co jsem předtím poznal, tak je to takový štěstí. No tak, kdy ti to začne, Jano? Začne mi to 12. října, máme první, to je za chvilku, za skoro za týden. Budeme ti držet palce. Tak jo, děkuji. Jana Paulová! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Roman Vojtek. Tak tady byl přednedávnem jako takový druhý host. Tady seděl, když tady byla jeho sestra, což je v Bolívii, to byl moc zajímavý host. Ale dneska je tady po nějakým čase sám za sebe. Mě zaujalo, Romane, že máte některé věci, které jsou společné pro vás i pro mě, že je rád, že žijete mimo Prahu.
Ano. I když vy máte nešťastný název té obce, to je Řitka, že jo? No, než... Já si pamatuju, když jsem tu byl poprvé. No, jsem o tom mluvil to, asi, to jsme byli, to jsme byli mladí ještě. No. A vy jste mi říkal, že tam máme místo občanských průkazů toaletní papír. No. A nějak se to nechytlo. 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 Ale Řitka není šťastný. Je? Je to takový, a taky to není dobrý na plakáty třeba. Ale možná, že právě jo. Ale jinak je to tam moc hezký. A to tam se jezdí okolo, to je kousek za Prahou. Že? Je to tam moc pěkný, já žiju tam moc ráda. Hlavně jsem rád tady, hele, kolega muzikálový herec, kolegyně ze Stardance. No, jsme tady všichni, tanec, hudba, zpěv prostě. No. A jak to takový. A pak, co máte stejný jako já, že nemáte bazén a nechcete ho? Nechci, protože, ale zase, já jsem si vysněl, že to budu mít jezírko. Ano, to chápu. Takové koupací. A to, kdybyste viděl teď, tak už bylo jednou rekonstruovaný a zase se to nepovedlo. Takže kdybyste někdo měl nějakou firmu. Ne, ale můžu vám říct, že bychom si udělali nějakou burzu tady teď. No, ale ten bazén mi nějak jako k tomu kor k životu na vesnici, protože já nežiju v satelitu, ale ve staré zástavbě. Jako někdy pošilháváme po sousedech, kteří bazén mají, ale zase já jezdím rád na Slapy, kde máme loď, takže my právě... Já jsem koukal, no, a vy máte nějaký kapitánský zkoušky, nebo co? Jo, jo, to jsme si udělali. A na co na Slapy máte kapitánský zkoušky? Na Slapy mám kapitánský zkoušky. To jsou jako slapský zkoušky, jo, nebo co? To ne, ale musíme mít vůdce malého plavidla, mám to já i manželka. To se tak jmenuje ten titul? No. Vůdce malého plavidla? Vůdce malého plavidla. Si udělám. Teď mě to vlastně... To ne, na doma bych řekl, hele. Hele, kdo je tady vůdce? No, mám, jsem já. Takže jsme si to s Petrou, s manželkou oba dva obstarali a 7 let tam tak jako trávíme. Brázdíte. Brázdíme. Brázdíme. Řeky. Ale to je krásný. Je to nádherný, byl to můj sen vždycky. Jo. A tak jsem si jednou řekl, kdy, jako na co čekat, tak... Kdy na to dojde. No. No, tak na druhou stranu, že jo, vy, nevím, jestli to mám spočítat dobře, máte 4 děti, ne? Mám. S 2 ženama? Se 2. Tak to takový rytmicky pravidelný. A, no tak to je berete na tu vodu, to máte velkou loď. No právě, že už je malá. Právě, ale jak ty děti jako odrůstají, tak ta nejstarší 14-letá, to už se tam moc nechce. Jo, to bude, má... tam bude přestávka teď 15 let. Ano, tam bude. Takzvaně táta hovado, no, to se musí to... 15 let, jo. Mm. Takhle, ona tam přijede dřív, ale tak jako usadí se tam za těch 15, naopak to tam začnete překážet vy. No. Ale ona se tam objeví s někým asi, víte? To asi nejspíš. Na to se u dětí nemyslí, že oni pak přijdou s někým. No. Kor u těch holek, no. To je... No u holek to musí být obzvláště. Mám jedinou holku a toho se jako bojím, no. Ježišmarja. Mm. No a teďko říkáte 15? 14. No tak to začíná se. Děkuji za podporu, no. Ano. A teď nemůžete nic dělat, že? Děkuji za druhou podporu. Ne, tak já to znám, já měl 2 sestry a můj otec byl nemocný z toho. A vždycky říkal, viděl z toho, co mu říkáš. A já jsem říkal, dobrý, on řekl, to je velehajzl. A já jsem se ptal, jak to lidi ho neznáš? On řekl, to poznám na očích. Takže to hrozí tohle. Budu se dívat do očí. No, tady máte. Děkuji. No, ale tak jsem si říkal, že možná to, že máte ty 4 děti, možná vás to inspirovalo k tomu. Vy máte teď takový one man show, že jo? Aha. V názvu máte něco z 6 nedělí? Máme v divadle Hibernia autorskou záležitost. To jste si sám připravil? Je to složitější. Dramaturg toho divadla Ota Pfeiffer napsal, aby nezapomněl na svůj porod, tak napsal knížku, kterou ale nevydal. Tak přišel s nápadem, že by to dělal jako divadelní představení. Představil mi ten nápad. Mně se to líbilo, protože tehdy jsme byli zrovna těhotní. To je hezký, jak vy mluvíte, jak o tom autorovi, tak o sobě, že jako byste měli úplně 50% podíl na těch porodech a tak. Jako rovnocenný podíl. Pak jsme podíl. Se tak jako cítili, jde o to, že on mi to nabídl, jestli bych v tom nechtěl hrát tu hlavní roli toho otce, který prochází se svou ženou 6 nedělím, ale pak mi řekl, že musím hrát všech těch 20 rolí, že v tom budu sám. Počkejte, ale ještě jedna věc. Vy říkáte, že bude procházet s tou ženou to 6 nedělí. Ta procházka muže v 6 nedělí je poměrně jednoduchá. No, neřekl bych. Jak kde? No, jako co myslíte tou procházkou? No ale je tam třeba, tam je strašně spoustu, v tom 6 nedělí asi to spousta divaček znají. No, hodně to. Hodně. Pokud rodili, tak potom jedí. Tam je strašně moc úskalí. Vy třeba, a já to znám taky, že mám teď 9měsíčního novýho přírůstka,
A to musíte třeba znovu prostě koupit spoustu věcí, jo. To máte třeba plínečky, oblečky, dupačky, bodíčka, rukavičky, čepičky, brindáčky, lahvičky na mlíčko, dudlíčky. To už jsem utáhnej, mastičky. Máte ještě mastičky. Mastičky na prdíčky, olejíčky na vyráštěčky, odsávačičku. Jenomže on mám nikdo jako neřekne, že k té odsávačce, že potřebujete ještě sterilizátor, jo? A chůvička. Sterilizátor? No, a chůvička, že musí být s videíčkem. No, a pak ještě musíte mít vajíčko a autoseračku, jenomže tam má Isofixíček, jo? A když to vaše autíčko Isofixíček nemá, tak vy si prostě budete muset koupit autíčko nové. No, jenomže to není všechno, vy ještě potřebujete kočárek. Jenomže ty dnešní kočárky, ty mají strašně malinký korbičky, jo. Takže ještě budete potřebovat další. A pak ještě prostě sportáček, jo. A golfáček. A doma postýlku, jenomže tam musí mít svůj lemíček a podmadrací monitor dechíčku a nahoře ten debilní kolotočíček. A když si vám tyhle všechny krámy nevejdou do bytu, tak si prostě budete muset pořídit byt větší. To jste řekl moc hezky. Ale je to pravda. A to je z toho představení? To je z toho představení. To vypadá taková, velmi věrohodně. To je taková... Je vidět, že to je napsané skutečně z prožitku. Je, protože náš pan autor, dramaturg Ota, jak napsal ten scénář, tak my jsme si potom sedli 3 až 5 mužů s Petrem Svojtkou, což je pan režisér, ano, pan ještě dramaturg a takhle. A nenechali jsme si do toho žádné ženy mluvit. No bude, do toho nemá co mluvit. Přesně. A jen jsme četli a 14 dní jsme do toho zanášeli různé zkušenosti nás. Zasloužit, že my jsme měli dohromady asi 20 dětí, těch 5 chlapů. A objevovali se tam vlastně... Ta zkušenost byla násobná. Ano, a hlavně jsme do toho třeba... Moje žena u našeho prvního porodu, ta současná žena, mě málem uškrtila. Opravdu, on se potřebovala... Upečný šňůrou. Ne, naštěstí ne. Ale potřebovala se na něčem vzepřít a já jsem zrovna byl po ruce, tak mě vždycky při kontrakci škrtila. A takovéto věci jsme do toho zanášeli. Pan autor tam má samozřejmě celou svoji rodinu a teď byla na představení jeho tchýně ze Slovenska a strašně se smála, když jsem jí hrál. Říká, to jsem celá já, no dobře jste to zahrali. Takže byla nadšená, spokojená. No moment, to je taky unikátní, takže vy tam hrajete 20 postav všechny sám. Já tam hraju 20 postav, samozřejmě každý říká, a jak se tam jako převlíkáš a paruky a nejde to, ale samozřejmě všichni víme, že na divadle jde všechno. Tak jsme vymysleli nějaký styl, způsob, jak to udělat. Různě se měním, nechci říkat pitvořím, to je blbý slovo, ale... Ne, ale to jde. Zanáším do toho jinou mluvu, jiný dialekt. Jiný ton hlasu a tak dále, tak dále. No tak to je tradiční herecká pravda. Ale jestli ještě můžu k tomuhle, nechtěl bych, abych to vyznělo tak, že si děláme legraci z toho 6 neděli, protože všichni víme, že to není žádná legrace. No doktor Zemlvajs zejména. No. A je to... Jsem chtěl jako dát najevo, že o tom vím. Já vůbec nevím, kdo to je. Ale... To je Horečka u Mladnic. Aha, jo, tak to vím. Ale dělali jsme to s veškerou láskou a úctou k ženám, protože my muži, samozřejmě, když máme rýmičku... Jo, jen tak... se tady teďko ospravedlníte. Ne, jde o to, že my bychom asi porod, nebo já, mluvím za sebe, bychom asi nevydržel, tak jak jsem viděl všechny 4. Jo. Jo? Mě by to bavilo. Ale to byla přece doba, byste nemohl být u porodu, ne? Nejdřív, no já nesměl být ani u porodnice. My jsme tam v komunismu nesměli, jenom před budovu. Právě. A pak nám dali děti, co jste dostal, to jste bral a šel jste domů. Co bylo na patře, šlo s váma domů? Ne, to vám vynesli ven a pak jste doma koukal, co jste přinesli. Ale taky proto byly často reklamace. A u nás v rodině byla reklamace už se mnou, že jo. Když se jedna říkala, proč si vzala takovýho skrabacenýho. A zaprvé... Já byl malinko unavený ještě. Takže my jsme tam nesměli, my jsme mohli poslat kytku, tu tam někam odnesli. A někdy se povedlo, když jste měl štěstí a žena měla v okno směrem do ulice, tak vám skrz mříže zamávala. No, ale to bylo to. A pak jsem byl, s Ivankou jsem byl
u porodu, ale proti svý vůli. Já tam přišel s kamerou jenom natočit miminko v povianu, že k tomu dám hudbu a pošlu to rodině. La, jo, takovej. Už jsem to měl v hlavě. No a ten Gauner, doktor, říká, vy jste si vzal kameru, tak já vám dám dobrý flek. Ten porod je celý natočený šikmo, protože já jsem o něj opřený celý. Často jsou tam moje boty. Porušil jste zásadní pravidlo stát u hlavy. No já byl hotový úplně. To bylo já jsem měl pocit, že tam něco nehraje. Já jsem si říkal, je to divný. A dopadlo to dobře? Dopadlo to výborně, no, to dopadlo. Akorát my byli zvláštní dvojice pro ně, protože ty maminky spěchají domů, se těší na babičky. Tam, první, kdo tam chtěl zůstat, byla Ivanka. A já jsem si tam zvykl s ní, tak jsme tam chtěli žít nějaký čas. Což tehdy moc nešlo? No, oni byli k nám decentní, my jsme tam papkali, jsme měli jídlo, já jsem měl kojeneckou stravu, to mě nevadí. A starali se o dítě, o nás, měli jsme na sebe čas, bylo nám tam hezky v takovém pokojíku. Na dovolená. Ale dovolená, no, ale oni pak řekli, že budou adaptovat ten pavilon. To byla záminka, jak nás dostat ven. Protože my bychom tam žili do teďka, že? Úplně tomu rozumím. Náš poslední porod byl taky v krásné porodnici na Bulovce. Byl opravdu nádherný. Prostě jde to udělat už v současné době porod tak, aby ten zážitek byl prostě takový, že o něm budete říkat a tvrdit, že je nádherný. Jako v čem je to nádherný? V přístupu celého personálu. Ona je tam hudba i nebo něco? Taky. Jo. Vy třeba... Sklup to! Do toho se vložit. No. Pro mě to je úplně, já jsem úplně Jiřík a mám vidění. Já jsem poprvé v životě svědkem toho, že dva chlapy si už půl hodiny povídají o porodu. To je bomba úplně. Ale taková je doba, hele. No teď existuje něco, co se jmenuje porodní přání. Vy máte právo, možnost si sepsat, jak byste v ideálním případě chtěli, aby váš porod probíhal. V jaké pozici, poloze, co ano, co ne, kleště, jo, ne. Tohle všechno si můžu napsat. Ano. Takhle to tam předáte a jsou porodnice, které říkají, no to vůbec, no to, hele, to, nechte to na nás, jo, my máme nejlepší. My víme. My víme nejlépe a když jsme přišli na Bulovku, no to je u nás jako normální, automatický, tohle, pojďte, chcete bylinky na pářečka, takhle, tady vanička, stlumíme světlo, dáme vůni, tady svíčečka, tatínku, napušte vodu a šlo to tak nádherně. A šlo by to udělat bez dítěte, že bych se tam zastavil? To mě nenapadlo. Že bych si objednal pohodinku na Bulovce. Kolíbali by mě. Vanička, to by krásná vana. Ne, vana, no. Ošplouchli by mě, přebalili. No. A já bych dadinka. No. Tu někde zapošili, všechno, jako jde to. Ale to je na zvážení takováhle služba pro muže, to by mohlo mít velký úspěch. Znovu zrození bych to nazval. Podnikatelský záměr, znovu zrození. Čili to šestinedělí je vlastně takový souhrn zkušeností řady mužů, zpracovaný do tohletoho představení. Otec v šestinedělí se to jmenuje. Otec v šesti nedělí. No tak teď už tomu rozumím, proč jste to dělali. To je zábavný. To jste si vybrali dobře. Je a mě to strašně baví. No a vás chápu, a taky jste na to herec s patřičnou zkušeností. Víte, jak ty herci chodí studovat vždycky tu problematiku, tak vy jste přišel vystudovaný. No. Ano, a když jsme měli premiéru v únoru, tak jsem opravdu byl, nebo já, moje žena byla v šesti nedělí. V šesti nedělí zrovna? No. Ona to ještě neviděla. Malej je malej, tak ještě se nedostavila na představení, ale... No tak a dělá, ne? No, teď jo. To viděla v plný... Dneska se malej rozešel. Ne s ní, jako rozešel. V 9 měsících, no je v takhle vstal. Já jsem si jenom rozešel a říkal jsem si, proč to říká tak slavnostně. Malej udělal první kroky? Ne, ano. Třeba 3-4 metry. Kolik je mu? 9, ne? 9 měsíců. No takhle, měsíců. Roman Vojtek! Romane, já vám naleju.
Dám si rád. Já vám ještě naleju. Tady je to jak na Bůlovce. Tak. Já si nezasloužím asi, že? Tak ještě. Já děkuju. No, ona vyprahla z Indie. Tak. Děkuju. A nyní, dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Hlavsová. Večer. Kateřina Hlavsová je poručík. Major. Major. Úplně vedle, ale to nevadí. Jak to? Já to někde viděl napsaný? No to já nevím, já neznám tyhle ty vaše ty. Takže major, pilotka. Ano. České armády. Je to tak? Chceš říkat Československé lidové armády, nebo socialistické armády a tak dále. Ale aktivní pilot a vylítáte s L-159. L-159. No, to znamená se stíhačkou. Prosím vás, dejte to tady nahoru a ukážem si, jak vypadá to, s čím tady paní Kateřina lítá. Tady to je na tom vašem stroji, nebo u toho vašeho stroje. Přesně tak. Jo. Prosím vás, jak jste se k tomu dostala? Vy jste jako potom toužila, nebo to byla náhoda? Tak neměla jsem představu jako malá holka. To je 159. Tohle je 39, Albatros, ale ono je to velmi podobný zvenku. No, to je starší, ne? Je to starší, vevnitř to vypadá úplně jinak, ale lidi si to často pletou. No tak kor na obloze třeba, že jo? Přesně tak. Akorát to jsou takový ty chlapi, co pak říkají, byla 39, nebyla, byla 59. Ty říkají, to byla 39, a 59 má větší vrtule nebo něco. Tohle ani vrtule nemá. No, ale my tady máme kokpit taky, to mě taky baví. Čili vy jste jako si k tomu dospěla postupně? Tohle to mě bere, no. Já jsem tak, na komputeru to kdysi zkoušel. Vypadá to podobně, ano. Tohle je ale ten, ne? Tohle je Gripen. Tohle je Gripen. Všechny ty letouny, ale vevnitř jsou se velmi podobné, ty novodobé, no. Takže. My tady máme, myslím, video, kde se zkouší přetížení na 9G nebo kolik. A ono i na tom pánovi vidět, jak to přetížení je náročný v podstatě to vydržet, nebo že ten test je. Tady to je ono, to je 1,4G a teď se dívejte, jak se mu promění. No. Vypadá to, že moje blbě, jako teda. Jo, tak ono to vyhladíte vrázky potom, že? Vyhladíte vrázky? Vypadá dobře. Čili kdybych byl celý den na 9G, tak jsem hladionky. To ne, jenom v ten okamžik, že jo, ale... V ten okamžik, a on chudák, no ale ono ho to namáhá. No jo, tak trošku, jako to. A to je... musíte jako zadržet dech, nebo co? Ne, tam se dýchá trošku jinak právě. No proč on to takhle dělá? On se snaží vlastně vtlačit tu krev do toho centra do hlavy, aby nestratil vědomí, a to je to, co dělá. Se tady... No jasně, protože když člověk jako volně dýchá, tak pak vlastně ta krev zase spadne dolů do těch nohou a... Tak když říkáte spadne do nohou po tomhle tom, tak já mám úplně jinou představu. No, funguje to tak, že vlastně se snažíte pořád být bdělý a převědomý a potřebujete prostě tu krev dostat tam, kde funguje. No a kdyby třeba, když letíte tady se 159, tak tam je taky přetížení? Je tam přetížení. Jo. To a to vznikne, když to zvednete třeba, nebo když prudce klesáte? Tak je to daný rychlostí a vlastně no. Tou intenzitou vlastně náklonu, nebo respektive většinou při nějakém stoupání, klesání, a je to úměrné no. Právě rychlost a ten úhel toho. Jo, a já samozřejmě vím, protože to letadlo řídím, tak vím přesně ten okamžik, kdy to přetížení začne nastupovat, takže piloti už ví, předvídejí, jsou na to zvyklí a to tělo... Protože jinak by mohl jako, že jo... Přesně tak, a to je jako velmi nebezpečná situace, ztratit to vědomí, takže proto máme ty přetlakové kalhoty, tu výškovou výstroj. Přetlakové kalhoty? Ano, to jsou kalhoty... Se dají koupit normálně? No, jako možná by to stálo víc než vaše auto. No to ale... je jedno, to se vyplatí, hlavně...
Možná na AliExpressu, že byste zkusil. Ve vyšším věku to může být dobrý předlakový. Jo, tak určitě, že pak člověk je víc takovej fražný, dělej, no. Taky mu jedno, kam si sedne, ne? No, je to vlastně jedno, ono je to takový... Předtlakový, ale a co, ještě máte tady tu helmu? No, to jsem vám přenesla na ukázku, to je součást vlastně té výškové výstroje. Nevím, jestli se do toho vejdete, protože je to jako moje velikost. Aha, ne, já mám velkou hlavu, víte? Jo, no. Já mám právě menší, ale tak... zase na druhou stranu tohle mě dost jako rajcuje. No, zkuste to. To je malý, ale na tu chvíli. Ona by se mi... Jo, jako slušný. Ona by se mi možná při přetížení zcvrkla hlava, ne? No, jako možná by vám to pak líp sedlo, ale ono po takový hodině letu pak jako všechno, kde to tlačí na začátku trošku, tak pak vám to dá. To tlačí hodně. A tohle máte jako na kyslík. To je chobot. Já vím, no a to je na kyslík. To je vzduchová hadice. Vzduchová hadice a ta vede do nějakého zdroje. Do systému letadla. Tady to je radiokomunikační kabel. Takhle, tohle je na vzduch, aha, tohle je radiokomunikační. Takže tohle nesmí vypadnout, protože jinak by začala se motanice. Tam je, jako ty rizika jsou tam velký, protože to všechno ve velké rychlosti, že jo? No a také ve velké výšce, dost často. Jo, jaký? No tak my třeba standardně se pohybujeme do těch 8 kilometrů, ale ta 159 má dostup do 13 kilometrů. Do 13. Takže tam už ten tlak... je velmi nízký a ten parciální tlak kyslíku je na takový úrovni, že vlastně člověk velmi rychle, jako v řádu sekund, ztrácí vědomí. No a stane se teda někdy, že ten pilot tam začne být takový malinko? No stane se to a dost často to končí tragicky. Jo. Proto tam jsou všechny ty ochranné prvky, je tam pak nějaká nouzová dávka kyslíku, jsou tam ty přetlakové kalhoty, mám si to vzít k sobě zpátky, radši ono je to dost drahý, tak... jste mi to tady nezničil. Nějaká taková jako cimperlín, jo? Nebo co? Jakože to je drahý, kolik to stojí, ta helmička? No já si fakt myslím, že tak asi jako vaše auto, nevím teda, čím jezdíte, ale... Tak jak můžete říkat jako moje auto? Pak stojí všechny auta stejně, nebo co? Prosím vás, neříkejte, že to stojí jako moje auto, tohleto. Nebo to auto prodám a koupím si tu helmu. To... Ale jo. Nezdá se to, že jo, ale má to různé ty certifikace. Teď vlastně je tam ta maska, na tom jsou ty vajzry nahoře, oni teď jsou zakryté. Vajzry? No, to jsou vlastně ty štítky. No proč jste mi to nesundala? Tak jestli mohu teda. No. Tak. Tam no jsou to, dva. No to je jiný je... kafe. Si vám utečko. Aua! To říslo tady to. No, ono je to ostrý. To je, a tohle je proti slunci, jo? To je proti slunci. A když druhý slunce se zajde, tak si vyndám jiný vajzer, jo? Tak to vyměníte. Můžete ho prohodit teda? Já bych se tam zalopotil, takže bych se naboural s tím letadlem. Takže to, no a není to trošku pracný, když během letu si máte přihazovat kvůli sluníčku ten mavej světlo? Tak ono spíš to není ani tak kvůli sluníčku, ale třeba když jdete do mraku, no. Nebo pak někdy večer v těch pozdních hodinách, když nahoře, že když jste vejš, tak to sluníčko ještě tam je, když jste pak dole, tak už je tam tma, takže aby prostě pilot vždycky dobře viděl a taky to slouží jako ochrana při střetu s ptákem. Při střetu s ptákem? Ano, protože na našich Bango, takže to dostanu do toho plexiskla. Bohužel. Mrtvou vránu dám vedle, ale tím dál. Je to ochrana vlastně obličeje toho pilota společně s tou maskou a stává se často, že máme srážku s ptákem. Většinou. Opravdu to, já bych myslel, že stíhačka ne. Velký dopravní to chápu. No, oni ty chytřejší se vyhnou, že jo, a ty blbci jako holuby. Jo, ty pomalý blbouni. No, ty jako se nevyhýbají, ty prostě jdou přímo do. A vy jste se srazila někdy takhle s ptákem? Měla jsem. Jo, měla a co jste chytla za ptáka? Poštolku. Poštolku? Někdy chytnem třeba netopíra, že jo, v noci. Tak netopír, to by naopak bylo dobrý, kdybyste občas to vyčistili, že jo? No, ono se to pak jako stírají ty vzorky, že jo? Oni to pak posílají na patologii, to se vyhodnocuje DNA. Teď kolegové třeba, jako ne v České republice, ale v zahraničí, vrtulníkáři měli třeba střet s rybou, že jo? S rybou? Tam letěl nějaký vrtulníkář měl střet s rybou? Upustil. Topili celou noc, nebo co? No to možná ten dravec, co jí vylovil, že jo? Jo, takhle, on se vyděsil, že oni to koupili přímo do překrytu. No. Ježíš, on mu hodil rybu do kokpitu. Někdy máme zajíce, že jo, na dráze. Si na něj počkal. Zajíc, jo, že letí vodala. Srnka. Ježíš, to by mě nikdy nenapadlo, že vám tam házejí ptáci takhle. No jo. Odpadky. Jsou záludní.
A vy, když letíte, takhle nemáte šanci ho vidět nebo zahlídat? Jako někdy, jo. Jo, takže člověk se třeba snaží vyhnout, když může, ale zase většinou je to právě na poslední chvíli. Že já poletím na útok a tam bude vrána a kvůli tomu. No, nedá se nic dělat. Přiletím do jiné oblasti. Chcete úplně doručit tu výzbroj na zem, tak musíte prostě udělat no, všechno pro to. Když je takhle, jako v horizontu ho máte, tak to chápu, no a když takhle od někud se vynoří, tak to nemůžete stihnout, jo? Tak ty větší ptáce opravdu jsou vidět z dálky, třeba proti té obloze, ale někde prostě na těch menších výškách. A nemáte pocit někdy, že na vás čekají? No čekají, no. Oni loví, že jo? Mě nás chtějí ulovit a na poslední chvíli si to rozmyslej, ale to už je pozdě. Řekli, jo, tak to je moc velký tohle. A jakou rychlostí to lítá ta L-159? Tak my třeba běžně se pohybujeme tak 600-700 km v hodině. Hmm. A to, když pak se třeba lítá na střelnicích, můžeme až do 30 metrů, tak to je hodně nízko. 30 metrů od země? 30 metrů, to už vám tam lítají zajíci ze země. No, to tam vyskakujou. Tý stíhačce, bála jste se někdy? Měla jste takový moment, že jste si říkala, teď je to odršku? No tak, když třeba nastane nějaká závada za letu. No to mě ani neříkejte. Takže se to rozsvítí, jo. Fault, jo. Když se něco rozsvítí, co no, jako není úplně standard. No to bych to zmačknu, ať to zasne, tak a když ne, to no, tak růženec. To tam svítí až do přistání, jo. Jako stane se občas nějaký ty lehčí závady. Já vím, že se to občas stane, no a to, já to dokonce viděl v kokpitu, já myslel, že mě vynesou. Vy jste to viděl v kokpitu, na tom simulátoru? Ne, ne, v jak normálním opravdu, letadle, jo. No. Jo, a v čem to bylo? No, normálním dopravním letadle. Velký dopravní letadle. No, já jsem letěl ze Slovenska. Oni mě zapomněli to místo, co jsem měl koupenou letenku, jak řekl, jdu do kokpitu. Tam jsem vešel, sedcem, nastartovali jsme a první čas jsem si všiml, že svítí fault. No, oni to většinou zresetujou. A říkal jsem si, jediný, kdo to nevidí, ty dva piloti. No. A ještě to byli Slováci a Čech a Laco a Taco a to je a ta a ta. A já říkám, svítí to. On říká, no jo, to už tam svítilo v Praze, no. A teď to mačkal, ono to, tamhle vyprdni se na to. Já říkám, jo, to nechte to bejt. Ale tak přistáli jste, že jo? No přistáli, no, tak ono mezi tím se nám rozsvítilo ještě jedno. A volali na letiště, že mají ještě jedno. Mm-hmm. Že mají dvě poruchy už. A to já už jsem napůl nevnímal vůbec. Já tam byl jenom jako figurína. A zeptal jsem se, když dotelefonovali, co říkali, a říkali, jdeme do prdele, že je pátek. No to ne. Ale tak tohle je ještě daleko větší riziko a ten fofr. Ale na druhou stranu mě to fascinuje, já to obdivuju. Vůbec tu dovednost na těch strojích, to obdivuju, protože to je rychlost a přesnost, že jo? Jo, tak určitě. A jste to taková i doma? Jako rychlá? A přesná? Tak já doufám, že ano. Jo. Hodně se ptám. A nejste moc stíhačka. No tak to doufám, že jenom v práci. Kateřina Hlavcová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.